jsem byl taky překvapený, protože jsem se díval na nějaký rozhovor s Nugdakem a on říkal, že GenG draftí nejlíp a můj názor byl, že oni úplně opačný, že GenG draftí nejhůř podle mě. Protože oni kámo vždycky přijedou na International a oni díky tomu, že jsou nejlepší, nebo vždycky byli strašně najetí, tak oni dostávali úplný fake info ze screenech a oni pikovali sračky a stejně jim to vycházelo, protože byli nejlepší tým. Je pravda teda, že proti Flyquest tak pikli toho Maokai, tak ten Maokai byl mega smart do toho Fiddlesticka. Jo, ten to bylo mega dobrý. To bylo mega dobrý, no, to a to třeba nikde skoro nevidí, že ti někdo, ale to většinou řeknou ti hráči, že ti řeknou, ty tady je hrozně dobrý Maokai nebo něco a řeknou ti proč. Že jako to asi nedělají ti koučové. Takže Kalista, Zaya, Ashban. Oni dají Aurora ban, dostanou Skarner first pick. Jo, a musí to nějak uhrát. To je blbý, no. Spárněte tu Ašku, prosím, jinak jedem domů. No. Pán Ash, to znáš takový to? Silent. First pick Ash. Pace může hrát Ash. Znáš takový to, dej mi tam malování. Ne, nemaluj teď. Co chceš? Na druhý obrazovce to udělám. Co chceš? Takový to, jak je to, šibenice, jak hraješ. No, ban. tak ban. Ano, first pickáš, no, vyřešeno. Zase napuješ ho. No, nejlepší je, že my oba dva s Gaxem jsme říkali celý rok, Ash je nejvíc broken. No je to broken AD, ale lidi to neumí hrát. No, nevím, proč to neumí hrát. No, a musíš mít damage v tom kompu, protože Ash nemá zase tak velký damage. Tři tam je. Oni hrajou toho letality Varuse do toho, to je dobrý. Nebo jako dobrý, je to OK. Jo, já můžu to vyhodnotit to, dobře. Kinder je takhle, to náš Skarner. Ale tak Varus Skarner je dost dobrý do Ash, podle mě. Jo? No, víš, že mají Skarnera. Hoši, je tam Skarner. Je tam Skarner, poslední barák. No ale teď je blbý to, že Lehen zčoukuje a podle všeho bude hrát jenom milíčka. Takže oni prostě nebudou pikovat jo nic. O Ashi. Tristana. Klasika. Ne, zkouší to, protože prostě jsou 2-1 a jsou v čouku, hej. Ale aspoň bandy toho si to chápu teď. Jo. Oni to měli naplánovaný. Oni to věděli, že oni budou muset zabanovat na Red, Yone, Aurora, jo, a že vemou prostě Skarner Varus, když vemou Ash. Ale Jax tady bude broken, pokud se feedne. Game 4, backs against the wall. The Nidalee comes through there. Jax je trošičku The ban of the Cassante is so crucial for Keen. I think that it's such a safe top lane pick, just in general, but in Keen's hands, it's also a devastating carry threat that you don't want to run the risk of him getting. Now on the side of GenG, they can look to pinch the mid lane pool a little bit more. Maybe they remove the Ahri for themselves. No, they're actually targeting carrier. They're really trying to limit the options that this bot lane has. No, protože Jax je v pohodě, je to v pohodě, ale pokud vezmeš Renekta, máš Renekto Nidalee a máš first Grubíky máš určitě a druhý budeš taky mít než budeš contestit, no. Protože máš Ash a I. Jak je možný, že když víš, že jsou ty gruby tak OP a já ti od prvního dne říkám, že jsou gruby OP, tak jste měli 0,18 gruby. Viděl jsi Legends in Action? Viděl, no. My jsme jim řekli třeba 5krát o těch grubách. Ale oni prostě si neuvědomují bigger picture. Oni prostě buď vyplácají spely a pak nemají spely a pak si řeknou hej, můžeme contestit grubíky a pak jenom nemáme ulti. Faker Ahri. Nemůžem. Faker Ahri. GG hoši, GG. Ahri, Skarner, Varus, Jax, to se mi líbí. Já si třeba myslím, že Tristana jako není teď dobrý champion. No jako není, ale dá se to hrát v pohodě. Zapomněli na Poppy. Poppy je mega good, mega popuška. A Brown ban. Báli, že banou.
Nevím, chcou třeba hrát Renatu, nebo já nevím, proč. Tak máš Rakana Barda. Vypadáme dobrý, ne? Oni neviděli ten ban druhý. Maokai. Maokai. Okay. To je Maokai support. I když Maokai do Jacksa je taky good, Poppy do Jacksa je taky good. Jako teď můžou oboje. Kdyby tam dali Milia nebo něco takového, Varus Milia. To se mi tady moc nelíbí. Proč máš Karnera? Pike, ty Nebo pičo. tam lisknou Pike. Ty pičo. Co bys tady pikoval, prosím tě, no? Na 5. Barda. Bard je bannutej, ty hnupe. Can you focus? Ne, mám AD. Tak co bys pikoval? Blice. No joke. S Varusem good. A je to dobré do Nidlíny. Tristana Ash. Maokai Poppy. Keria si tady píkne. Blitz by to byl lepší než Pike. Blitz by to byl lepší než Pike. Jde popírat to. Ale tak Kerry a Pike, no, tak uvidíme. Zápex to filuje. A je to teda Maokai support, to je dog shit. No Varus Pike, to bude botlane bude vajcík. Budou swapovat nebo ne? Kdo? Až Maokai jsou, ano. No, budou chtít, no. Podle mě. And it's so crucial that his laners give him the prio to play the champion to perfection and allow him to thrive in the ways that he so often does. Zajímavé. And we're all hoping it goes to game number 5, but if Jo, this to je doesn't Jover. then Jover I je don't know dobrý, what would no. have, right? I know that Tristana not in the spot that she was She- before, but you somehow get both Tristana and Maokai, which was a combo that was Okay, basically buď je to never been allowed to Canyon play. Masterclass, Also getting aby se do Canyon 5. hry, nebo je to Jover. definitely an Takzvaný incredible pick. Jover, jak No tady way. to Jo. napsal. This is T1 at Worlds. Já doufám, že T1 vyhraje. With match point. Moving into this game T1, number T1, 4. David T1, LG next week in T1. London is what's on the line, and there is only one step left Proč jsme to se take. zbudili, byla tma a teď je tma zas. Začíná noc, takže budou zima. A posouval se čas, ne? Kvůli tomu, ne? Something's gone down. Something is definitely gone down. Proč si fandí GenG? It's just unbelievable that T1's even Čet, in fandíte this GenG nebo position. T1? I feel like that so many Žalopome furt, je to stejný, si to furt this smateš. is just another year for T1. Like Ty last zavřel year, reigning world okno. champions here in the Teď jsem ho semifinals zavřel. at match point. Of course, why wouldn't they be here? They were also Tak top ho three otevři in do the kořán a vyvětrej tím pádem, že do kořán a v kuchyni otevři do kořán a to se vyvětrá během 5 minut a pak to zavřem. So maybe fans are just like, oh yeah, we're used to this. You just have a little bit of a lull before you come back up against like the swell of the Swapík. Spot him with the sweeper. I think they Yeah. spotted each other. Information now going over. Pane bože, He has a flash. oni ho neviděli. Wow, The invaders come through from GenG. wow. Canyon gonna be able to steal away this buff. Nic, Pace nemá flash už. GG. A late invadnuli blue side, Now víš? this bot lane I feel is very volatile. Ta botlane to bude vajcovačka. Varus má Hail of Blades taky, hej, tohle já nemůžu vyhrát, až Maokai. Jediný, co mají výhodu, je, že neví, kde je Nidalee a může ganknout z behind. Ale jako, tady mi přijde, že bude solo kill, eventuálně 2v2. I think we're going to need to see another Chovying performance, much like we saw in Game 5 against FlyQuest on his Smolder. We're going to need to see absolute domination, stay ahead of the curve, make sure that these items come in at exactly the right time. Dívej, boom, boom, čus, flash up, minus. To je unplayable. Ne, už nemají 2 flashe, oba 2 botlane. A oni neswapovali proč? Oni late invadnuli. Já vím, Já nevím proč. No ono, jako když máš Oni si možná mysleli, že counter swapnou, nebo já nevím. Ash Nidalee je dobrý, že jo, level 1, tak můžeš late invadenout. Ale oni, jak ztratili flash? No, oni skenovali a Keria viděl skenem invadovat a oni neviděli Keriu. A on je huknul přes zeď. A Kim tady pěkně podržel tu linku. Ty vole, hoši, tohle zatím T1 hraje dobře.
Uvidíme, co ten Pike udělá. Tady nemůžou nic moc, ne? Neměli by. Valdo, díky. Flash. To předtím použil jump, jinak by nešel. Jo. No. Shit, takhle. Jako oni reálně nemůžou nic botlane. Oni musí nějak ganknout tu botlane, aby relievnuli pressure. Nemají flashe. No. Proč to nenechají bouncenout? Asi já nevím. Našli ho. Co děláš? Proč Tristán jde líp, protože prohráli 2 zápasy a chcou něco nového. Within the first 4 minutes of the game, but for every minute that goes by, this champion will continue to get stronger. Keen in the top lane matchup continues to do well. It's a tough matchup for the Jankos as well. And so GenG definitely don't have to be too terrified, even though the bot isn't going the way that they would like. I'm also wondering if Tak schválně, co se bude dít, půjdou na bot, napušou 2 vlny a půjdou na vodíky swap. Varus, nebo budou hrát ve 4. Budou hrát ve 4. Asi. Proč neotevřel v kuchyni? Otevřel, teď jsem zavřel už teda. No way. No way. And Keen will survive. Ice cold. Yeah, I like that. Just continuing to walk. It's the continue to walk strategy, one that we haven't seen for quite a while. No jukes abound. And Chronicle has been talking about this, the impact of the supports, right? We saw it from Carrier game 1, game 2, we saw Lehens very active on the map. Game 3, I think both supports were trying to make plays around the map, but with Carrier Kámo, co děláš? T1 was finding it. Klid. But now Carrier's on a champion that Varus has so si much agency, but budou it's se getting carried flashnout. along. Já jsem tě nakazil, aha. Dobrý trade, back. Remember he did do that thing last year? Where he outplayed? I was about to say they did buff the lethality virus a little bit more, and as you rightly said, this man has a bit of a history on this channel. Dobrý, že to uhrál 1v2, jenom ztratil cleanse. Flash má furt. To je huge. To je hodně huge. We talked about it on the way here, didn't we, Alice? Where like the mobility and how like in the meta it feels it can be difficult to play. To je dobrý slow a tady bude Charmos. Hledá ho, nice. Našel ho, nice. Ty vole, on to neflashnul. Canyon, můj bože, to bylo nádherný. To bylo nádherný, jak čekal. Vždycky špatná hry, když vidíš špatnou hry, tak ona ultne a dá hned charm. Ale když vidíš dobrou hry, tak ona ultne a čeká a čeká a čeká a pressuruje. A teď perfect chain CC. Nemá má flash, Guma. Dobrý, paráda. Jak čeká s tím charmem, aby perfect layered CC, že prostě on dostane stun a on to nevyplácá hnedka ten stun a počká si, až zastunuje znova. Jako GenG mají 2 gruby, ale i tak prostě ty 2 killy jsou huge. To je huge. No jo, Faker a hry, Faker a hry. Proč pustili ty Voidy? Byli strašně low, už měli 2 killy a nechtěli riskovat jak minulé. První hru zbytečně riskovali. A pak to ztratili. And the win rates for both his LeBlanc and his Ahri are about equally ridiculous. So world skin aren't special anymore? Yeah. I mean, they're all special. I was just saying that there's a lot of special. Extra special, okay? When everything's special, you have to sort of redefine where it lies, you know? Now GenG have a stacked wave on the top side. Hlavně je to huge, protože GenG nemají tak dobrý draft, jakoby, když jsou behind. Pike! Keria! Lehens to naintil. Keria má prostě, on je v hlavě. On je v hlavě Lehence.
On musel dát dvojitý Včko, aby dodgenul hook. Maokai by ho nehooknul pod věž, ale on potom dal Ečko backwards. A stejně ho tam delivernul. Ten Pike je tak teda Maokai je tak dogshit do toho Pikea. A ještě level 1 ztratili flashe, to je hrozně bot div. Tahle série je hrozná bot div, kámo. Support div jak svině. To je úplně šílený. Každou hru banou 3 ADčka nebo 2 ADčka proti Gumajšovu a vždycky carry a vaří a dává 1v9. 2 výhry s tou Renatou vyhrál carry a prostě leží solo. Teďka to vypadá, že s tím Pikem taky vyhraje prostě. Dobrý kvéčko ta hry, dobrý. Carry a tu zase je. Charm? Jo, buffernul to. They are the only team in the world where the plotline truly seems to be unbreakable. Yeah, the script really just seems like as much as má you talk cleanse, about it, nemá flash, ale má cleanse. As alright, looking for a bit of an opportunity towards Gumayushi, but he does the walk strat, moves away. Carrier will be able to move back up again. A teď ten Pike má strašně moc pressure, protože pořád roamuje a Maokai ho nemůže mačovat. A ani 1v2 nedinajou Varuse, tohle je úplně šíleně W pro T1. Varus může farmit 1v2 a neumírá 1v2 a Pike všude roamuje. And one thing to do, keep in mind, is that this game still feels less explosive than the previous Pike game we saw. And T1 did A má have šestku finishes teďka. closing that one out. Pike, as good as Pike is, and for as long as we've seen Carrier play this is type of the game state that you want, and I think we need to see more objectives, right? Like I think the gold alone is nice, but I want to see dragons being taken early, and I want to see that Rift Herald take down that mid lane, because the moment that control of the map is ceded and vision starts to drop, that's when Grubici za 50, to bude fight. A nebo to GenG, možná to GenG nechají ty Gruby. Podle mě se budou snažit stealnout jednoho GenG, ať je to 3-3. In the shellackings that we had games 2 and 3, it's because GenG and T1 both enabled their win conditions so incredibly well. This time around, we haven't quite seen that happen just yet. Still an opportunity for GenG to try and turn the tides of this one with moving Chovy into side lanes, obliterating these turrets and creating leads that way. The only problem for GenG right now 14 Gruby. is not a great position for Grubs. They have just secured the dragon. Jax má TP, bude mít TP, Pace nemá TP. Tady by to měly být T1 Gruby, oni nechají GenG. GenG nechají všechny Gruby. Takže to bude 4-2 pro T1. Což je v pohodě, ale je to good pro T1. No possible contest and a Nidalee composition that isn't able to snowball early objectives. And a Tristana composition that doesn't get a decent amount of Huge, není to huge, je to good. Quite rough, and there is vision. GenG obviously knew that this was happening. Škoda. For a bone skewer on his on Keen there towards the top side. Canyon pathing back towards Resetnou, Drak za 4. Herald za 2,5. Tyhle ty homing missile speary. We're going to be saying that a lot this game, I feel. Yep. We'll see how impactful those spears end up being, though, as now these neutral objectives fall away from the Rift. We turn back to a neutral game. Canyon má prostě naváděcí speary. Marek by mohl vědět. Look to try and secure as many of these as possible to funnel that early gold injection to get ready for those first items. As you can see, Malignance and Heartsteel already completed. Jax má 800 goldů ahead, Varus má 800 goldů ahead. Problém s Poppy je, že ona je fakt jako... Poppy je game breaking v tom, že když každá její ult, ona může být behind Poppy, ale každá její ult může být game breaking nebo game winning na Drakovi nebo na Baronovi. You know, say Ona gets an amazing ultimate and then gets just Poppy ulted away, and then, you know, if it's a 3-man ulti, he just dies. That could be kind of funny. Certainly some interactions that could work out there, but it really does change the tide of how this game is going to work. There's also a lot of champions on T1 that rely on their mobility to make plays in fights, right? Pike is the most obvious one, but even for Ahri, it's the case. Zeus se nebojí. I don't know if they really have an angle. They don't have any vision, so they don't want to risk it. 2v2 could not go their way. Zeus se vůbec nebojí. The fact that the Maokai, even with Lahens having a really rough performance so far, Okay, tady bude hodně grubů pro T1. Teda plátů. Minimálně 2, možná 3. Málem ho trefil. A forcnutý flash. Výborně. Dva pláty. Zahraný dobře, Skarner neoverforcuje.
Jenom prostě Varus ultimatka za flash, takže teďka umře za chvíli. Že až bude mít další ult, tak je prostě v podstatě Ash dead. Si počkaj na nějaký fight. Herald fight je za 50, až nebude mít flash na Herald fight. Will be commencing. We'll see who gets that objective. As right now the T1 members are resetting. Vision needs to be replenished. Gold needs to be spent. GenG gonna push out these waves. We'll give them initial access to the top side river. But it means that they skoro 3k goldy, tyjo. To je šílený. Between the 280 carries. No Blade of the Ruin King completed yet. The Pays. Hej, on to furt trefuje ty spíry. Ten Idli. Tady za chvilku, problém pro Jaxa je, že to jen tak nepušne, tu turet. Musí mu tam někdo romnout, třeba Pike. A tady dobře poukujou s Varusem. Krásný, krásný. Tady to bude, Herald bude pro T1 z největší pravděpodobností a s Heraldem potom vemou ty jedničku buď na botu nebo na topu. I když oni to asi nechají na tom. Nechají si to asi na midlane. Ty vole, ty kvéčka od Varuse, ty jsou nádherný. Good poke, good poke, good poke. Zase kvéčkouka. Trefil Keena, trefil. Okay, tohle vypadá možná dobře pro T1. Ještě by to chtělo pár poke, oni musí full engagenout na Varuse. A Lehens chokuje, on ani nedá dvojitý Včko na Heralda, aby dožnul ten poke. To je straight up choke. Keria neumře. Pěkný, ale dostal jenom jeden kill za toho Heralda. Ale vemu first turetu, nice. Zeus 1100 goldů, 1200 ahry, 1200 Varus, ty vole, tohle je jako to je clean, 5k goldy skoro. Ty piču, 4krát teďka. Faker vzal first turetu, nice. To je mnohem lepší vzít first turetu pro Fakera solo goldy, než jak tam brali ve třech na midu. Dvě vzali turety. Ještě by mohl vzít bot turetu nemůže, Drak je teďka up. To je nádhera. A GenG hrozně choukou, fakt jo. Lehens prostě mohl dát dvojitý Včko. Actually nemohl, byl rooted, ne? Já nevím, jestli může dát dvojitý Včko, když je Varus ultnutý. Asi ne. Mohl na tu Varus ult, jo. But the goal difference is the most crucial thing. Oh god, another one. Říkal jsi, že GenG vědí, jak poražet T1. To jsem sice říkal, ale taky jsem říkal, že T1 vyhraje. Jak ty Silver Clip? Ne, já chci, aby T1 prostě vyhráli. Já si tady 2 týdny přeju T1 byli gaming finále, to bude nejlepší finále, co jsme si mohli dopřát. A T1 může, ty vole, reálně T1 proti Billy můžou vyhrát a obhájit titul prostě. To by bylo crazy. A pak Faker oznámí retire. Going to be able to clean up the last remaining out of Dream here as well. Faker going to claim credit for that one on his Ari. Now looking for a back angle. Is he going interesting itemization here? A little bit of a stretch away from what we have seen otherwise as the Lichbane does come through. This is something that used to be in vogue a lot, but I think a lot of players have moved away from Lichbane it. hry, zajímavý. Instead, but Faker has really liked Lichbane for a little bit of extra side lane power. And I know we've mentioned it a lot. As a hold that thought lands might be in trouble again. No, mohli ho zaultit. Zaultí a zabije. Čus. A ještě to blokne Honor. Lehens to inti. 0-4, úplně v choku. 0-7 in the last game, 0-4 in this one. Just not able to be where he needs to be. On neflashuje. Ono ironicky, víš co ironicky lepší, že si nechá flash na fight a zkusí flashnout ve fightu a zabít někoho ve fightu, než že by flashnul a přežil. To je jakoby Ale problém je, že oni ten fight oni prostě fight nebude.
It is such když a Baron za 2 transformation, 'cause minuty. it wasn't just the meta, right? It was also the cohesion of the members, the confidence. Protože má kill o 6, aby dával solo XP ADčku. ADčko bez solo XP je useless. Kdyby Máka nebyl level 6, tak teďka ADčko je level 9 a je completely useless. By byl 3 levely behind na top jungle mid a neudělá nic. Vůbec si to neuvědomujete, jak je hrozně useless AD carry, když má low level. Supporti za to platí teďka, že prostě nerfnuli ty shared XP. It's 2 4th seeds from the LCK winning in the last 3 years. That's kind of insane. That's even a thing we can talk about. You guys need to stop. We are getting a bit ahead of ourselves. We are definitely getting ahead of ourselves. T1 fans are definitely getting nervous. I apologize. I know I'm like not even allowed to tweet about this team anymore, if you know that. But the as soon point as I say is, anything positive, they lose. the reality is that the position that they're even in is already in and of itself ridiculous considering the package. Ne, jako to, že supporti dávají solo XP, je jediný důvod, proč AD carry je ještě hraný na bot lane, na tomhle patchu, a nejsou to mageové. Solo queue je to unplayable hrát AD carry. Legit, pokud chceš vyhrávat jako AD carry, tak hrej mage. Hrej prostě HV, Zixe, Swaina a podobné pičoviny. And GenG have been pushed many times this year. TES brought them to 5 games at MSI after too early. They were able to Heraldos, Faker forsuje Chang, ale nevadí. On má ult hned, že jo, s tou Ahry. Tady uvidíme fightík možná. Jo, Lehens je dead, straight up. Straight up dead. Ale dobrá poppy ult, ale nemají damage. Zeus by měli jít do toho. OK, pojď. And GenG, I mean, it was dangerous, but they get out of there after the charge, just not earning that much. A very tense back and forth. Teď nemá flash T1 marker. is able to protect their mid tier 1. GenG, the idea was pretty promising there. The Ash Arrow didn't actually connect onto the Skarner. If it had slightly further away from the tower, that could have been an opportunity for GenG at the very least to get a pick. But it connects onto Carrier on the back line, which they really couldn't follow up on. Ultimately, though, no one ends up dropping. GenG have good setup for this top tower, but the TP is committed. Can they dive? OK. Ty Nidali Spiry jsou crazy. Nemá ult. Jedet. Ale Nidali, ten shutdown je useless Nidali. Tohle mělo být Tristaně, to by mělo být Tristaně. Takhle Lehens pomáhá GenG X. Teďka je to z toho Baron. Kdyby to bylo Tristaně, tak je to aspoň good, ten shutdown. A tady dobře, Chovi dobře týpuje, aby vzal crossmap, aby vzali prostě mid turret a bot turret. Ale mají Barona, že jo. Zeus tady zahrál výborně zahrál Zeus. Okamžitá reakce a potom nechal Tristanu, nebo teda Nidali chcípnout na turretu a čisoval dál. Neměli shutdowny, jo, na objektivech. Neměli. Okay. To je nic, to je jenom prostě vemou a budou pushovat. Veigar Ziggs combo na botlane, tak good, to jsem viděl, no. Dáš klícku do toho 2Včko a Capek je dead. Kdo má lepší late game, tady je late game irrelevant. Úplně irrelevantní late game. Ve všech hrách je late game docela irrelevant, protože ty hry snowballou strašně rychle, protože ta hra je hrozně high paced v dnešní metě, kvůli grubům a kvůli heraldům. Ty hry mají strašně, jako každá hra skončí v 25 minutách, že jo? Pomalu. Jak insane bude Zeus bin finále? To bude insane. To bude Battle of the Tops. Nejlepší korejský topař proti nejlepšímu čínskému topařovi.
Nevím, Spring, jestli si nechají T1 na roster, když vyhrajou. Ale jako byla to stejná situace minulý rok, dívej, jak tu Nidalee nechá umřít pod věží a pak běží na Maokai, aby měl kill z Maokai taky. Minulý rok to bylo úplně stejně, jo, že minulý rok bylo prostě to udělané tím stylem, že pokud T1 vyhrál, tak zůstanou spolu. To Worlds a vyhráli. A teďka je to taky jako, že podle mě už nezůstanou spolu. Už budou chtít paycheck někde. Ale kdo ví? Jako nedivil bych se, kdyby vyhráli Worlds a zůstali spolu. Dobrá ult. Má zónu, nemá. Pak to misplaynul. But it's Gumayushi standing tall and taking down Keen. Still a positive trade for GenG is still huge news. Keen actually diving in there, denied the ultimate from Carrier. Ta Poppy ult je huge. Maybe could have gotten the resets, but because Keen jumped potřebuje zónu, ten Jax. no resets for Carrier, he ends up getting focused. A Carrier tam misplaynul ultimátku, mám pocit. But think back to that previous game where GenG held on tenuous for so long. T1 have shown tendencies at this Proč by spolu nechtěli hrát, já nevím. Většinou bývají problémy, když spolu hraješ 2 roky v kuse v tom týmu. Misplaynul se, ale in the end it doesn't matter that much. As GenG stay fighting here in game 4. And Helper's not even there. I think that guy is just completely overly stressed at this point in time. I'm sure he'll be back as this game does go on, but there was a little bit of a grin on Marta's face. Coach Kim as well, not looking all doom and gloom. They are still in this. We'll see. T1 Jenom 4K goldy. has worn off 2.5 minutes. Drag win kondice tam nejsou. Once again, still a 4,000 Ale furt je to velký dov, protože mají ty goldy na Jaxovi a na hry, kde to jako solo linky mají největší impact na hru a mají nejvíc goldů. To je kurva. Zezáku, díky za 11. Chtěl jsem 3 měsíce nic hrát, tam furt je to Discord Nitro za suba. Teď by měli vzít mid turetu a top turetu, asi defnout GenG možná. Uvidíme, co pouk. Záleží teďka hodně Varus pouk, ale podle mě defnout top tur. A nebo slowly to vemou? Já si to možná slowly vemou. I think it's going to be fine. Extremely tanky. Yeah, but the poke is a problem, and not only is it a problem, like they don't have the best. Oni ani nevemou mid turetu? Wow. Ty vole, WTF, Honor to zkusil. Insta cleanse od Guma. Ajajajajaj. Ola committing his flash there, I think, is a bit of a fumble because now he doesn't have the potential play setup with his ulti later. And like this is a tendency we see. Za minutu je Drak a Drak je irrelevantní. Ale Baron je. They did the same thing against top esports. They ended up still winning because again the gold lead is theirs, but they need to calm down because as you both have already highlighted, GenG Pog Varus je good, tady je, tuhle hru je good. Outrange ne to jak Ash, tak Tristanu a oni nemají engage. Tady problém pod GenG je, že oni musí prostě nějak buď avoidnout všechen poke od Ahry a Varuse, anebo engagenout, takže oni nemají engage. Varus outrange ne jak Ash, tak Tristanu a prostě i Nidalee. Jediný, co GenG pro ně mají, je Nidalee healy, že bude healovat ten poke. Vytáhnou Barona, budou poukat, nebo neměli by dávat damage, měli by jen poukovat. Tady Varus pouk a netrefenej, ten je crucial. Netrefenej ult. Dávají moc damage do Draka, měli poukovat víc. Guma, what the fuck? Holy moly. Ty vole, tady to možná intí, T1. Ty vole, Guma, ale jdi in, proč nejde in celou dobu, Guma? Jax je nesmrtelný 6000 let. Guma tady nic neudělal celou hru, by the way. Holy, oni jste...
A teď jde in Guma, oni to choukli. Proč Guma nešel celou dobu in? Jax tam byl 1v4 solo, Ahri tam pak flashla solo a pak Guma už tam šel solo. Pane bože, oni to choukli. No to snad ne. Guma měl jít fightit. Prostě všichni kdyby všichni šli fightit ve stejný moment, tak to vyhrál. Ty píčo. No to snad ne. Dívej. Tady, proč Guma nehituje prostě? A to je jedno, tady, dívej, teď. A Faker je out, když Jax tam je, vole, 1v4 kvadrat, prostě ty vole. Wow, a pak Guma jde in. Wow. Ty se zbláznili. Jo. Tak ty vole, víš jak, to měla být over hra. Bude se asi do pátý, no. No ještě uvidíme. Asi jo. Spike je úplně useless, každý fight. And now it's GenG that can begin their offense. The poke from them. We talked about Gumayushi's poke, well now it's Canyon's turn to get a bit of revenge. Ty popit ultimátky byly docela crucial v těch některých těch situacích, no. Maybe it was just a game delayed. No, ještě se dá. GenG haven't done it yet though, because all this has done is equalize the game, right? But look at that jump upwards and the double AD carry now. A bit of spikes. All right, Boneskew are going to connect, but the spear does too. That is a decent impale only. Ale Onto one of their dodgenul. able to eat some turret shots and he'll be okay. Man, that primal Nemají damage, ale Jax je tady huge, kámo. Kdyby Ahri Jax hráli spolu v těch fightech, tak to podle mě ještě vyhrál. Tam stačí fakt Jax a Ahri jít spolu in a nenaintit Pike ultimátku a vyhrajou. A Poppy vyhrává proti Jaxitovi furt. T1's base is beginning to fall apart. They still have some towers remaining, but as you rightly said, Chronicle, return to an even state, and the Dragon's Soul is on the horizon. Big thing here for T1, they didn't lose any inhibitors. So this brought GenG back in the game, but T1 still will get the opportunity to get a jako tady ten Hextech je huge jak svině, protože mají poke build. And they can even afford to give it up. I don't think they will, given how this series has played out. A minute and a half. Dobře, jdem pořešit trošku late game, když už jsme se dostali do téhle situace. Poppy je problém, hodně velký problém, protože ten champ je hrozně broken. Nidali už má dost AP na to, aby healoval Varus damage. 300 na 3 itemy, 300 na outscale ne Ahri. Ash outscale ne Varuse, už outscalea. A pak je useless proti Máka, nebo Máka je good. Lepší než oni outscale, no. Tak. Není, je to úplně useless champ. Yeah, particularly into both Maokai and Poppy. Another thing is that T1 doesn't actually have great hard engagement. Neříkal si, že late game je doslova irrelevantní, no říkal, ale nečekal jsem, že to dvakrát čokne T1. Že si doslova 3 lidi po sobě zlomí ruce a budou fightit 1v5 alone, místo toho by hráli 3v5. To máš není slyšet? Já nic neříkám, proto nejsem slyšet. A hlavně, protože ten mikrofon má zase Aleš Juřík. It's ridiculous. But they don't need to go for this, is what I'm saying. T1 can bide their time. I just don't think they will. Okay. Oni ho zabijou, ne, toho Skarnera, nebo? Ne, Flash Poppy Vole, Poppy je broken. Poppy je hrozně broken. To je prostě champion. Prasa, Jax si to!
Jax! Budu řvát, drž hubu, kurva, vole. A mysnul ult. Jax je insane, broken, sračka. Počkej, tady někdo ještě umře. Ty pičo, Keria, ok. Pike není champion. Ale jako není, ale. Jax insane. Použili všechno na Ahry a Jax prostě 1v9. Víš, oni to můžou endnout. Oni to můžou endnout a potankoval 2 turety, aby měli miniony. To je Smart. To je end. Je, máš 4 gruby, budou se mi smávat hovínka. Ale Nidali to zahrála, by the way. Málem. Ona zabila vlnu. Nidali to zahrála. No, jak to zahrála? No, styl vlnu. Je to stejná Ale to endnou anyway, ale jako málem to zahrála. Ty vole, T1! Jo! Let's go!